ulice Plavecké. Směrem na nábřeží. Žádné země ani rozvojové, ani v socialistické, ani v kapitalistické. Neexistuje to, aby 15-letí děti určovali, kdy má odejít prezident, nebo kdy má přijít a kdo jim má být. A to se bohužel stalo. Františku, prosím tě, co by si popřál České republice k výročí 30 let od sametové revoluce? Myslíš k 17. listopadu? Tak nějak, no. Takže jestli ti to nebude vadit, já to vemu trochu šáhnu do historie, protože pro mě ten 17. listopad byl vyvrcholení, ale trochu se tady zapomíná, že už 2 roky předtím se tady demonstrovalo, především to byl první demonstrace od 69. roku, byla 10. prosince, v 87. roce, kdy svolali nezávislé skupiny k úctění Dne lidských práv na Staroměstské náměstí. A jsme se tam setkali kolem 5. hodiny, přišlo tam asi 150-200 lidí. No na to se trochu zapomíná, potom šly další demonstrace, 21. srpen, 20. výročí. To teda už se nás setkalo, dá se říct víc, 1000, 2000, podstupem 28. říjen. 88. roce. Potom 10. prosince zasedání lidských práv. To byl teda mimořádně povolená demonstrace, jinak ty předtím byly samozřejmě zakázaný a podle toho se taky státní úřady k nám chovali, že lidi pozatýkali, postříkali, pokropili, zmlátili, rozehnali. Palachu v týden musím připomínat, ten je dosti známý. Opět ten 21. srpen, 28. říjen a konečně 17. listopad. I když jsem se tenkrát rozhodoval, jestli k tomu 17. listopadu půjdu, protože to byla vlastně povolená akce a jestli to bylo pod hlavičkou, já nevím, jestli vysokoškolských asi studentů, ale přece jsem tam zašel a když jsem na Albertově viděl tu náladu, dá se říci, různý hesla, různý projevy, tak jsem říkal, to je ono. No a teďka, co bych přál? No, co bych přál k 30. výročí? No, přál bych, ono těch přání by bylo víc. Ale jedno pro mě takové stěžení, dobrou armádu. Silnou armádu, dobře vycvičenou a finančně zajištěnou. Potom samozřejmě, aby jsme zůstali ve strukturách Severoatlantické aliance. Protože pro mě to je záštita, dá se říci, míru v tomto zeměpisném prostoru. Já nějakým takovým evropským bezpečnostním silám moc nevěřím, protože historicky jsme už tady měli nějaký takový spojenecký svazy, ale víme, jak to dopadlo před druhou světovou válkou. Jo, tak to bych přál. Aby společnost v České republice nestrácela naději, aby dokázala vidět věci otevřenýma očima, myslím si, že je tady spoustu věcí lepších, než se zdá, tak bych hledal spíš to dobrý, než to špatný. Kláďo, prosím tě, co bys popřál naší zemi k výročí 30 let od sametové revoluce? Více občanské společnosti, aby potom jejími plody mohly být třeba takový lidé, jako je Zuzana Čaputová a ne Miloš Zeman. Popřál bych České republice, aby
si zažívala to, co jsem si zažíval já. Jsem v roce 89 byl na vojně u raketové obrany města Prahy a vypadalo to, že budu muset velet nějakému tanku, který pojede do Prahy zabíjet studenty. Takže na to vždycky vzpomenu, tak všechny ty věci, co se během těch 30 let staly, tak jsou úplně jenom takový směšný karamelky a já jsem šťastný, že jsme to všechno zvládli, že já jsem nemusel vyjet a že za dalších 30 let to budu vyprávět svým dětem. Mimochodem mám teď půlročního syna a tomu, až to budu vyprávět, tak ten vůbec se bude chápat, ale mu to nakreslím a hlavně mu nakreslím i to místo, kde jsem měl být s tím tankem. Takže zaplať pánbu, že to všechno dobře dopadlo. Tak já bych naší republice popřál asi nejspíš to, aby už konečně zapomněla na ty svoje dějiny šílený z 20. století, vlastně, kdy jsme prošli dvouma totalitama a je to cítit i teďka po těch 30 letech, že to ještě v té společnosti je. Takže to by jsem přál, aby už tady dorostla ta další generace, která už vlastně si bude žít úplně bez tady toho stínu vlastně toho času. Jako jo. A druhou věc, kterou by jsem jako našemu státu popřál, tak to je, aby tady vyrůstala opravdu aktivní společnost, která si nenechá nalhat věci, která bude sebevědomá, která si nebude myslet, že jsme malá země, protože to si opravdu hodně lidí často myslí a zkrátka přeju naší republice, aby byla silná a žili v ní chytrý a inteligentní lidi. Já bych rád popřál, aby se v nás znova probudila ta radost a naděje a napjatý očekávání toho, že přijdou dobrý věci, protože myslím, že jsme teď nějaký čas takový otrávený a zklamaný a máme dojem, že to se třeba mohlo vyvinout mnohem jako líp a kde si cosi, ale a myslím, že jsme vlastně každý den na prahu nějakých změn, které můžeme do toho světa sami přivést. Takže já bych si přál a rád bych teda přál i té naší zemi nějakou hezkou naději a nějakou radostnou myšlenku, s kterou budeme koukat do budoucna a na kterou se budeme těšit. Já bych naší republice popřála úplně jednoduché přání, hodně štěstí, hodně zdraví. A to zdraví myslím v tom smyslu, aby se očistila od všech různých nánosů a jakýchsi parazitů. Takže bych jí popřál takovýhle jednoduchý přání a doufám, že ta realita je možná, no. Tomáši, prosím tě, co by si popřál České republice k výročí 30 let od sametové revoluce? Abychom se přestali dívat na to malé, co je v nás, a začali se dívat na to velké, co je v nás. Naše dějiny opravdu mají věci, na které můžeme být hrdí, jsme bohémové, jsme v mnoha věcech vzorovým národem, ať už Hus, Komenský, Masaryk, Havel. A nejsme malý národ, jak nám někteří politici namlouvají. Jsme typickým národem střední evropské velikosti. A ještě bych nám přál, abychom se přestali tvářit, že nepatříme do Evropy, když ve skutečnosti Evropa jsme my jsme její srdce. Není evropštější národ než naše republika. No já bych popřál vlastně asi tři věci. První je, aby se našla cesta k nějakému sociálnímu smíru, protože ty obrovské výsady, která ta změna režimu jako přinesla, ta cesta ke svobodě, tak ty výsady prostě bohužel, třeba já z nich těžím obrovsky a moje rodina, moje okolí a jsem na to hrozně vděčný, ale spousta lidí vlastně zůstala nějak jako upozaděná. A to je i příčinou, jako hlavní příčinou teďka té politické situace, protože ty lidi prostě jsou dílem po právu naštvaný a zklamaný a tím pádem volej takový jako hlupáky, který tam teďka sedí. A bylo by skvělý, kdyby zase jako různý názorové protichůdný vrstvy společnosti našli k sobě jako cestu. To znamená, aby se vlastně naplnil ten havlovský ideál občanské společnosti a nějaký komunity bez toho komunismu teda samozřejmě. To je teda jako první věc. Druhá věc bych přál, aby jsme se nějak dobře a rychle dokázali zareagovat na ty klimatické změny, které přicházejí. A aby se na tom taky společnost vlastně shodla, že to je vlastně podstatný a zásadní téma. A třetí je samozřejmě, aby se nám vyhly ty velké dějiny, to znamená Čína, Rusko, aby prostě na nás neměli takový vliv, jaký zřejmě se mít chystají. No.
Zuzko, prosím tě, co by si popřála České republice k výročí 30 let od sametové revoluce, na které si se ostatně sama podílela? No, já bych jí popřála, aby byla zdravá. Zdravá ve smyslu duchovním. Aby jsme pečovali o přírodu tak, jak máme, aby jsme ji neždímali. A obohacovali svoje životy uměním a hlavně tvořili něco krásného. Všímali si jeden druhýho, naslouchali si vzájemně. A taky bych jí přála dobrého prezidenta, který myslí na lidi, který ctí český jazyk, má ho rád a má rád laskavý humor. Popřál bych České republice, aby nikdy nezapomněla na to, že sametová revoluce byla, aby si tuhletu věc připomínala a připomínala si ji v tom pozitivním kontextu, že se nám podařilo něco, co pro nás mělo obrovský dopad a přineslo obrovské možnosti. A aby to pro nás bylo něco, co nám umožní se vyvarovat chyb, které v naší minulosti byly a budou. Za dalších 30 let by se mi líbilo, kdyby jsme všichni byli mnohem klidnější, spokojenější a kdybychom si víc dokázali uvědomit, že ten klíč k tomu štěstí, který tak často hledáme někde jinde a požadujeme ho po ostatních, leží uvnitř nás. A myslím si, že takový vědomí by vlastně mohlo nejenom celé republice, ale vlastně každému jednotlivci strašně pomoct v životě v tom, aby se cítil dobře a ve středu svého světa, aby furt neměl dojem, že mu někdo něco kazí nebo někdo hází klacky pod nohy. Takhle bych nám to přál, abychom za 30 let byli uvolněnější, spokojenější, klidnější a radostnější z toho, že máme ten parádní život a svět k dispozici. No tak mě by stačilo, kdyby vypadal jako tenhle ten statek. To znamená, aby byli prostě na světě příjemný lidi, někdo bohatý, někdo chudej, ale všichni si dokázali sednout k jednomu stolu, aby takhle vysely tady takové sklenice prázdný na zdi, do kterých nic moc nevíme, aby vzadu zkoušela kapela, aby se venku mrcasily děti a staříci jako já umírali někde v autě po koncertě a to bylo úplně ideální. Přál bych si, abych pořád žil v demokraci, tak jako žiju teď. Přál bych si, abych mohl dělat to, co chci. Přál bych si, abych mohl říct, co chci. A přál bych si hlavně, aby moje děti nikdy nebyly tak na tom, jako moje rodiče. To znamená, že nemohli nikam vyjet a měli omezené možnosti, jak pracovní, tak i osobní. Jak by si chtěl, aby vypadala naše společnost za následujících 30 let? Chtěl bych, aby to byla společnost otevřená, aby byla tvořivá, kreativní, aby se dokázala uplatnit třeba i v konkurenci s jinýma zeměma na světě, ale zároveň, aby spíš kooperovala, dokázala vytvářet zajímavé, hezké věci v synergii. A chtěl bych, aby jsme byla společnost, která dokáže myslet na ty slabší. Já bych si dost přála, aby tady lidi, kteří jsou chytrý a něco umějí a jsou a ty, který já považuji vlastně za tu elitu toho národa, tak aby tady zůstali a neutíkali za hranice, protože si myslím, že to je fakt důležitý mít ty lidi, kteří něco jako umějí a kteří přemýšlejí mít tady. A protože se zaměřuji i na nějakou část třeba ekonomiky, jako je výroba a tak, tak bych to samý popřála i té ekonomice, aby to gro zůstávalo právě v České republice, aby se vyrábělo lokálně, aby jsme byli v podstatě soběstačná zem, protože to si myslím, že je hodně důležitý.
No tak přál by jsem si, aby nebyl třeba premiérem pan Estébák, jako jo. Přál by jsem si, abychom měli prezidenta, který bude reprezentativní, aby si lidi nezáviděli mezi nos, mezi očima, což se tady jako taky neustále děje, aby prostě byli na sebe pyšní a zkrátka a hrdí, aby zkrátka tahle republika byla opravdu jakoukoliv, aby byla vlastně srovnatelná, nebo respektive, aby dokázala v nějakém tom souboji, když to tak řeknu, jakoby, takovým, když to řeknu tím kapitalistickým jakoby jazykem, jo, tak aby vlastně v tom dokázala jakoby obstávat, aby tady jsme nebyli tou montovnou, jak se pořád o tom mluví, aby lidi dostávali rozum a byli schopni něco i dalšího vymýšlet, nejenom třeba právě montovat auta, jako jo, nebo cokoliv dalšího takového. To bych přál a představoval bych si to takhle. Za dalších 30 let bych si přál, aby pro vás tady zbylo aspoň tolik lesů, kolik je jich teďka. Ale nemyslím ty suchý. Myslím lesy, pěkný lesy, listnatý, různý, smíšený, jilmy, duby, jehličnany, prostě pěkný lesy. No přál bych si, aby mezi polema byly remízky, aby na těch polích se hospodařilo v malém, aby si sousedi nosili vajíčka a aby bylo všude spousta takových míst, kterých teda vlastně fakt přibývá. Jsem naštěstí svým způsobem života toho svědkem, kde se lidi potkávají a mají se rádi a radujou se za ten zázrak života. No. Asi chtěl, aby v ní žili za 30 let lidi zodpovědní za to, kde žijou, aby to nebyly jenom lidi, kteří se starají sami o sebe, ale záleží na tom, kde žijou. Takže třeba za 30 let, doufám, když bych se podíval, tak to bude země, kde nebude nedostatek vody, kde se bude nakládat s půdou tak nějak jako tak, aby ty další generace tady ještě mohly žít. Vůbec prostě, aby se jako nezastavil ten koloběh. Jo. Takže bych jí hlavně přál si, aby tady ještě byla za 30 let. Přál bych si být vzorovým národem. Přál bych si být něco, na co se ostatní národy budou dívat s inspirací, na národ, který přestane hledět na své národní zájmy, ale začne se dívat na zájmy lidstva, na zájmy Evropy, na zájmy myšlenek, na kterých jsme postavili těch 30 let od sametové revoluce. Koneckonců i ta naše sametová revoluce a i ten sametový rozvod je v mnoha inspirací. Vidíme kolem sebe, že se to do dneška neděje, že je to nestandardní. A přeju se, abychom tomhle tom pokračovali, abychom dokázali být dobrými a ne špatnými, abychom dokázali být velkorysými. Abychom mohli být země, kde se budou stěhovat mladí lidé a kde bude dobře starým a kde se budou cítit dobře všichni, ať mají jakékoliv vyznání, ať mají jakoukoliv víru. Všichni lidi, kteří věří v toleranci, kteří věří v bohatství duchovní spíš než materiální. Přeju si, abychom byli jakýmsi elfým národem, který nedělá škodu, ale který dělá dobro. Jak by si přál, aby vypadala naše země za dalších 30 let? Jako takové, jako české Německo. No určitě by měla být víc zazeleněná. A v podstatě to, co jsem řekla v té první otázce, se shoduje, aby jsme mluvili tady česky. A zároveň se zajímali o ostatní kultury, aby jsme se vzdělávali a pěstovali umění a poetizovali každý okamžik svého života, protože si myslím, že to je důležitý, ta poezie v životě každého z nás. To potom dělá život příjemnějším a zajímavějším a nepotřebujeme k tomu, aby nám bylo dobře, rekvizity. Myslím si, že by se mělo zapracovat především na voličích. Protože když vidím průzkumy volební, tak jsem z toho kolikrát velice šokovaný a nešťastný. A na čem myslíš, že je ještě potřeba zapracovat? Na kompromisech. Myslím si, že v současné době máme dva póly a myslím si, že by... A tohle spíš asi otázka pro politiky. Myslím si, že by politici měli, někteří politici by měli více snažit společnost stmelit, víc než ji rozdělovat a budovat v nich radikální názory. Myslím si, že hlavní
práce, která spočívá v tom, abychom mohli být spokojenější, je práce, která se obrací, jak už jsem asi zmínil, do našeho nitra, práce, kterou můžeme udělat ve svým nejbližším okolí, protože často máme ty plány takový velký a rádi bychom měnili svět, ale myslím si, že je zajímavý se podívat na to, jak moc funguje, když začneme měnit sebe a to nejbližší okolí kolem sebe, jak moc to vlastně udělá a jak často ty velký plány na změnění světa vyznívají na prázdno, protože chybí ty faktické činy. Takže myslím si, že by nám mohly pomoct takový malý, hezký kousky činů, který uděláme a kterýma budeme sami sebe a svý okolí posouvat k tomu, aby to bylo hezčí a lepší pro všechny. Být sám sebou. Hledat svůj talent. A nehledat chyby v druhých. Je to v podstatě možná fráze, co říkám zase, ale ono je to pravda. A pečovat o naše potomky a o naše předky, to si myslím, že je důležitý, protože ty předkové jsou hodně důležitý pro nás. A ještě bych řekla, že by mělo být pro nás důležitý nerozvíjet ekonomický růst, ale spíš ten duchovní růst, ten je důležitý. Aby ta naše země měla nějakýho ducha, udržet si toho ducha a pečovat o něj. A ten duch je skrytý úplně ve všem, v každém baráku, v každém stromu. No každý musí dělat něco sám za sebe. Super je zpomalit, naslouchat a nebát se dělat, nebát se překračovat svůj vlastní komfort. Dělat někdy občas něco jako bláznivýho, ale vždycky s ohledem jako na další lidi a tak trochu se vlastně uvolnit jako do radosti. Přesto já tady teďka jsem tady chcíplej a asi úplně radostně nehovořím, ale jo, prostě nebát se radovat. Já myslím, že úplně nejdůležitější je vychovat děti ve školách, protože to všechno, aby ta společnost byla zralejší, tak je potřeba jakýmsi způsobem jako odpracovat a začíná to u dětí ve školách. Takže podle mě nejdůležitější věc je školství. A co myslíte, že pro tuhle představu České republiky za 30 let máme udělat? Já myslím, že to je hodně o lidech, o mezilidských vztazích. Myslím si, že nám chybí trošku jakási laskavost. Takže zapracovat opravdu na těch mezilidských vztazích. Myslím si, že je furt důležitý zůstat nějakým způsobem nohama na zemi, umět si za sebe udělat srandu a nebrat ty věci všechny tak strašně vážně, ale je to hodně práce, ale držím nám palce. Měli bychom se vzdělávat, měli bychom číst, měli bychom se kulturně snažit obohatit a měli bychom se snažit, aby naše kultura byla světovou, protože jenom tak má cenu něco budovat a něco bránit. To znamená, chce-li někdo být dobrým nacionalistou, tak ať vymyslí něco, na co může být náš národ hrdý. No asi primárně bychom měli jako zvýšit nějakou schopnost empatie, schopnosti vést dialog i s názorovým oponentem a vůbec tak nějak kultivovat debatu a prostě upřednostňovat nad osobní cíle, nad tím čistým osobním ziskem. Myslím, že je potřeba mít na paměti, že když chceme dokázat věci, které se zdají nemožné, tak musíme udělat ty věci, které možné jsou. Na čem myslíš, že ještě potřeba zamakat? Nejtěžší otázka na závěr. No tak na všem, no, prostě na všem. Jako nechci se jako pouštět do politiky, protože to je prostě samozřejmě strašlivý, co se teď děje, ale zamakat na všem. Já prostě jsem výtvarník, tak jako já se pořád snažím kreslit líp a líp a jsem hudebník, tak se snažím furt hledat další lepší a lepší akordy, tak kdyby to dělali všichni, tak snad by to do prdele mohlo začít fungovat.
No, myslím si, že bychom měli zapracovat na takový ty myšlence, že žijeme někde ve váku. Protože je to kolikrát takový, že máme pocit, jak když se nic nedostane jako za hranice. Jo? Myslím, že bychom na tomhle měli zapracovat. Že každý si vezmeme v těch 18 letech raneček, jo, a buchty a prostě vyjdeme do světa a z toho světa sem přineseme další myšlenky, které zase posunou tuhle zemi dál. Myslím, že na tomhle musíme ještě hodně jako pracovat právě. No. Jako umět se rozlítnout, podívat se za hranice jako naší země a zjistit, že vlastně okolo nás je další svět, který je hodně inspirativní. Krásný, díky moc. Sloucháš to, jo? Já jsem protože mi mluvíš duše. Jsem si každým dnem jistější, že by vůbec neškodilo, kdybychom udělali něco pro to, aby tu a tam přece jen zvítězila pravda a láska nad lží a nenávistí.